Kapitola 70. Bůh je koncem všech tužeb i poznání. Maharáč, odkud jste a proč jste přišel? Zatel, jsem z Ameriky a můj kamarád je z Irska. Přijel jsem před 6 měsíci a cestoval jsem od Ášrámu k Ášrámu. Můj kamarád přijel sám. Maharáč, co jste viděl? Zatel, byl jsem vešlý ramanáš Šramu a také jsem navštívil Rishikesh. Mohu se vás zeptat, jaký je váš názor na Ramana Maháršiho? Maharáči jsme oba ve stejném odvěkém stavu. Ale co vy víte o Maháršim? Považujete se za tělo a mysl, takže všechno, co vnímáte, jsou jen jména a těla. Tazatel, kdybyste se setkal s Maháršim, co by se stalo? Maharáč, asi bychom se cítili docela šťastní. Možná bychom si vyměnili pár slov. Tazatel, ale poznal by, že jste osvobozený člověk? Maharáč, jistě. Tak jako člověk pozná člověka, tak také žňánin pozná žňánina. Co jste nezažil, nedokážete ocenit. Jste tím, co si myslíte, že jste, ale nemůžete si myslet, že jste to, co jste nikdy nezakusil. Zatel, abych se stal inženýrem, musím se učit inženýrství. Co se musím učit, abych se stal Bohem? Maharáč, musíte se naopak všechno odnaučit. Bůh je koncem všech tužeb i poznání. Tazatel, takže se stanu Bohem jenom tím, že se vzdám touhy stát se Bohem? Maharáč, všechny touhy musí být opuštěny, protože každá touha vás nějak tvaruje. Když touhy zmizí, vrátíte se do svého přirozeného stavu. Tazatel, jak poznám, že jsem dosáhl dokonalosti? Maharáč, nemůžete poznat dokonalost, můžete poznat pouze nedokonalost. Je-li tu poznání, je tu oddělenost a disharmonie. Můžete vědět, co nejste, ale nemůžete znát své pravé bytí. Tím, čím jste, můžete jen být. Důležité je pochopení, které spočívá v tom, že chápete nepravdivé jako nepravdivé. Ale abyste to pochopil, musíte být vnějším, nezaujatým pozorovatelem. Zatel a advajtový pojem mája, iluze, se vztahuje na to, co je projevené. Proto je naše znalost projeveného nespolehlivá. Ale měli bychom být schopni věřit svému poznání neprojeveného. Maharáč neprojevené nemůžete poznat. Co je potenciální, je nepoznatelné. Poznat můžete jen to, co je tu aktuálně. Tazatel, proč by měl poznávající zůstat nepoznán? Maharáč poznávající zná poznávané. Ale můžete poznat poznávajícího? Kdo poznává poznávajícího? Vte poznat neprojevené. Můžete říci, že znáte projevené? Tazatel znám věci, myšlenky a jejich vztahy. Tedy všechny své zkušenosti. Maharáč všechny? Zatel dobře všechny své současné zkušenosti. Připouštím, že nemůžu vědět to, co se ještě nestalo. Maharáč, jestliže projevené je celkem všech aktuálních zkušeností, včetně jejich zakoušejících, jak velkou část tohoto celku znáte? Samozřejmě jen velmi malou část. A co je to málo, co znáte? Zatel nějaké smyslové prožitky, které se ke mně vztahují. Maharáč ani to ne, víte jenom to, že reagujete, kdo reaguje a na co, to nevíte, víte, že existujete, já jsem. Ale já jsem tohle, já jsem tamto, je jenom vaše představivost. Zatel znám projevené proto, že se na něm podílím. Je pravda, že můj podíl je velmi malý, ale je stejně skutečný, jako celý projev. A co je podstatnější, dávám projevu smysl. Zem neby byl vesmír temný a mlčící. Maharáč, světluška osvětlující svět. Vy nedáváte světu smysl, vy ho nalézáte. Ponožte se hluboce do smyslu světa a najděte zdroj, ze kterého vše vyvěrá. Určitě to nebude povrchní mysl, která ničemu smysl dát nemůže. Tazatel, proč jsem omezený a povrchní? Maharáč celek je otevřený a dostupný, ale vy si ho neberete. Jste připoután k malé osobě, za kterou se považujete. Vaše touhy jsou malicherné, vaše ambice přízemní. Jak by vůbec mohlo existovat projevené, kdyby tu nebylo centrum vnímání? Pokud není projevené vnímáno, je to totéž, jako kdyby bylo neprojevené. A vy jste tím vnímajícím bodem bezrozměrným zdrojem všech rozměrů. Poznejte sám sebe jako celek. Tazatel, jak může bod obsahovat celý vesmír? Maharáč v tomto bodu je dost místa pro nekonečně mnoho vesmírů. Problém není v nedostatku místa, ale ve vaší omezenosti ale před sebou nemůžete utéct. Ať jdete jakkoliv daleko, vždycky se musíte vrátit k sobě a k potřebě pochopit tento bod, který není zdánlivě ničím, ale ve skutečnosti je zdrojem všeho. Zatel přijel jsem do Indie, abych tu našel učitele jogy. Pořád ho hledám. Maharáč, jaký druh jogy chcete dělat, jogu získávání nebo jogu vzdávání se? zatel není to na konci jedno a to též. Maharáč, kde pak? Jedna člověka zotročuje, druhá ho osvobozuje. Jaké jsou vaše pohnutky, je velice zásadní. Svobodu přináší odříkání. Každé vlastnictví člověka svazuje. Tazatel, mám-li sílu a odvahu si něco podržet, proč bych se toho měl vzdávat? A když na to nemám sílu, jak se toho můžu vzdát? Tuhle potřebu vzdávání se vůbec nechápu. Když něco chci, proč bych zatím neměl jít? Vzdávání se je jenom pro slabé lidi. Maharáč nemáte-li dost moudrosti a síly na to, abyste se dokázal věcí vzdávat, tak se prostě jenom podívejte na své vlastnictví. Pouhé pozorování to všechno spálí na popel. Dokážete-li se postavit mimo svou mysl, brzy zjistíte, že totální zřeknutí se všeho vlastnictví a tužeb je zcela evidentně tou nejrozumější věcí, kterou můžete udělat. Vy nejdřív stvoříte svět a pak se o něj bojíte. Čím jste sobečtější, tím jste slabší. Jestli si myslíte, že máte sílu a odvahu toužit, je to proto, že jste mladý a neskušený. Objekt touhy vždycky zákonitě zničí prostředky, které sloužily k jeho získání a nakonec sám vyschne. To je ale dobře, protože vás to naučí vyhýbat se touhám jako jedu. Tazatel, jak se mám cvičit v netoužení? Maharáč, není potřeba žádné cvičení. Není potřeba se vnějškově něčeho vzdávat. Prostě jen odvraťte svou pozornost jinam, to stačí. Touha je jenom úpnutí mysli na nějakou myšlenku. Opustíte věté koleje a nevěnujte touhám pozornost. Tazatel, a to je vše? Maharáč, ano, to je vše. Ať jsou touha či strach jakékoliv, nezabývejte se jimi. Vyzkoušejte si to a uvidíte. Čas od času na to možná zapomenete, ale to nevadí. Zkoušejte to dál a dál, až nakonec začnete vymetat každou touhu či strach, každou svou reakci, zcela automaticky. Zatel, jak může žít člověk bez emocí. Maharáč, můžete mít emoce, jaké chcete, ale vyvarujte se následných reakcí a uměle vyvolaných emocí. Buďte zcela seboručený a řízený zevnitř, nikoli vzvenku. Opravdové zřeknutí se nespočívá v tom, že se vzdáte jedné věci jenom proto, abyste si mohl opatřit jinou. Zdejte se jí, protože jste pochopil, že je bezcená. Budete-li v tomto procesu zříkání se pokračovat, začne spontánně růst vaše inteligence, síla a nevyčerpatelná láska a radost. Tazatel, proč kladete takový důraz na to, aby se člověk vzdal všech tužeb a strachu? Co pak nejsou přirozené? Maharáč nejsou. Jsou kompletně vytvořené myslí. Musíte se vzdát všeho, abyste pochopil, že nepotřebujete nic, dokonce ani své tělo. Vaše potřeby jsou neskutečné a vaše snahy jsou nesmyslné. Představujete si, že vás váš majetek ochraňuje. Ale ve skutečnosti vás dělá zranitelným. Pochopte, že nejste ničím z toho, na co se dá ukázat jako na tohle nebo tamto. Jste nedosažitelný jakoukoliv smyslovou zkušeností nebo slovní konstrukcí. Odvraťte se od nich. Odmítněte hrát jakoukoliv roli. Tazatel, vyslechl jsem si vaše slova, ale co mám dělat dál? Maharáč, samotné naslouchání vám moc nepomůže. Musíte na má slova pamatovat, přemýšlet o nich a pokoušet se pochopit stav mysli, který mi umožňuje říkat to, co říkám. Má slova vyvěrají z pravdy, natáhněte ruku a berte si. Nejste to, co si myslíte, že jste, to mi věřte. Obráz, který jste si o sobě utvořil, pochází ze vzpomínek a je zcela nahodilý. Zatel to, čím jsem, je výsledkem karmy. Maharáč tím, čím se zdáte být, nejste. Karma je jenom slovo, které jste se naučil opakovat. Nikdy jste nebyl ani nebudete osobou. Přestaňte se považovat za jedince. Ale dokud nezačnete aspoň pochybovat o tom, že jste pan ten a ten, máte jen malou naději. Pokud odmítáte otevřít oči, jak vám někdo může něco ukázat? Zatel považuji karmu za zázračnou sílu, která mne tlačí k dokonalosti. Maharáč to vám řekli ostatní. Ale jste dokonalí už teď, v tomto okamžiku. Nejste něčím, co by se dalo zdokonalovat. Myslíte si, že jste něco, čím nejste, s tím musíte skončit. Důležité je to skončení, nikoli v to, co chcete skončit. Zatel, nedonutila mne karma stát se tím, čím jsem? Maharáč, nic vás nedonutilo. Jste tím, čemu věříte, že jste. Přestaňte tomu věřit. Zatel, vy tu sedíte a mluvíte se mnou, to, co vás k tomu nutí, je vaše karma. Maharáč, nic mne nenutí. Dělám to, co je potřeba udělat. Ale vy děláte tolik nepotřebných věcí. Karmu vytváří vaše neochota zkoumat a hledat. A vaše lostejnost k vlastnímu utrpení karmu vyživuje. Tazatel, ano, to je pravda. Jak se dá tato lostejnost odstranit? Maharáč podnět musí přijít zevnitř v podobě vlny odpoutanosti nebo soucitu. Tazatel, můžu tomu sám nějak vyjít naproti? Maharáč, jistě. Podívejte se, v jakém jste stavu a podívejte se, v jakém stavu je svět. Zatel říkali nám o karmě a reinkarnaci, o evoluci a joze, o mistrech a žácích. Co máme dělat s těmito znalostmi? Maharáč, to všechno musíte nechat být. Zapomeňte na to. Jete dál nezatížený představami a názory. Zahoďte všechny verbální struktury, všechny relativní pravdy, všechny hmotné cíle. Absolutno může být dosaženo pouze absolutní oddaností. Nebuďte polovičatý. Zatel musím začít s nějakou absolutní pravdou. Existuje nějaká? Maharáč ano, je to pocit, já jsem. Začněte s ním. Ta zatel nic jiného není pravdivé? Maharáč všechno ostatní není ani pravdivé, ani nepravdivé. Zdá se to skutečné, když se to zjeví, ale zmizí to, když to popřeme. Pomývá věc je záhadná. Zatel, myslel jsem, že skutečnost je záhadná. Maharáč, kde pak? Skutečnost je jednoduchá, otevřená, jasná a laskavá, krásná a radostná. Je naprosto bez protikladů. Je vždy nová, stále svěží, nekonečně tvořivá. Bytí a nebytí, život a smrt, všechny rozdílnosti v ní splývají. Zatel, můžu přijmout, že vše je falešné. Ale přestane tím má mysl existovat, Maharáč mysl je taková, jaké jsou její myšlenky. Aby byla pravdivá, musíte pravdivě myslet. Tazatel je-li tvar věcí jen zdáním, čím jsou věci ve skutečnosti? Maharáč ve skutečnosti je tu jen vnímání. Vnímající a vnímané jsou jen konceptuální, skutečný je jen proces vnímání. Tazatel a kde se do toho zapojuje absolutno? Maharáč absolutno je rodištěm vnímání. Díky němu je vnímání možné. Ale nadměrné analyzování vás nikam nedovede. Jádro bytí, které je ve vás, je za všemi analýzami, je zamyslí. Můžete ho poznat jen v činnosti. Promítněte ho do svého každodenního života a jeho světlo bude stále sílit. Mysl je určena k tomu, aby vám říkala, co není skutečné. Ale chcete-li pozitivní poznání, musíte jít za mysl. Tazatel: Existuje v celém vesmíru jediná věc, která by měla nějakou hodnotu? Maharáč ano, je to síla lásky. Kapitola 71. V sebouvědomění se dozvídáte o sobě samém.